v Evropě. Pojď se jenom představit, já jsem Daniela Mrázová a přeložila jsem tuto knihu, tak mám dneska tu čest tady uvést. Dneska večer se totiž ubytujeme v Jendesheimu, kde přespává spousta lidí před přechodem ve Segenu či po něm. Jendesheim je nejnavštěvovanější horská chata v Norsku. Má přes 180 lůžek a z 20 000 noclehy ročně vévodí všem statistika. Tak se vzpamatujeme, protože teď se musíme chovat řádně. Musíme být dobře naladěni. Chystáme se plout mezi milovníky hor. A ti právě teď čekají v klubovně s krbem na večeři. Až se chata na podzim pro návštěvníky uzavře, nepřekvapilo by mě, kdyby celá partička z Jendesheimu odjela do Austrálie za prací v plážovém baru. To jste neměli pořádný hlad, poznamenává chlapík v přiléhavém spodním tričku.